zkoušela jsem hrát to, co jsme se jako domluvili a co prostě jsme tak nějak s kapitánem viděli, že funguje. A jsem ráda nakonec, že to byl takovýhle výsledek, i když jsme hráli dost dlouho a o ty gemy jsme se dostahali. No. Jo, tak já ji tak nějak znám, takže jsem věděla, jako co čekat, ale samozřejmě ona pak do toho začala víc chodit, protože ty výměny prostě hrát nechtěla, takže jsem si říkala prostě, no tak něco zabije, prostě něco zkazí, takže pak člověk tak trošku jakoby nemá tolik rytmus, ale prostě musí se soustředit a ty míče tam prostě dát jako a zahrát je co nejlíp jdou, protože ona pak samozřejmě, když se chytne, něco zabije, tak je to pak těžký, ale myslím si, že jsem tohle dneska zvládla dobře. A celkově jsem se snažila prostě hrát dlouze, tady to úplně ne dobře skáče, takže je to pak těžký se toho tak nějak dostávat a hlavně ty dlouhé lifty na té antuce prostě fungují, takže tak nějak jsem chtěla s ní zůstat jako v těch výměnách a snažit se jako co nejdel s ní hrát. Tak říkali jsme si to taky vlastně před zápasem, ale tím, že já mám jako dobrý ten forehand přeliftovaný křížem, který vlastně skáče vysoko, tak se to trošku smazalo, vlastně ta její výhoda toho backendu samozřejmě někdy do té liney šla jako a dala dobrý backend, ale ještě tady ty kurty nejsou úplně nejrovnější, takže fakt člověku jako se těžce hraje, když to jde dlouhý. Takže jsem si prostě říkala, že si jakoby počkám třeba na kratší míč nebo něco, že zbytečně člověk úplně nemůže takhle na antuce pospíchat a akor tady. Takže jako jsme si říkali, že během zápasu prostě uvidíme a fungovalo to, takže jsme tak nějak nic neměnili. Jo, tak já jsem si myslela, že tady jako pár lidí takhle bude a pak když jsem viděla vlastně i ty trumpety a všechno, tak jsem si říkala, že aspoň něco bude vlastně slyšet a vlastně z jedné strany jsou oni, z druhé vlastně je lavička prostě a kapitán, který podporují taky, takže člověk se tam necítí prostě sám na tom kurtě a myslím si, že je to pro nás jako velká změna tahle atmosféra. Tak. Vždycky každá se rozsvědčí jako sama a pak vlastně 10 minut před odchodem na kurce se jde dělat ten pokřik, který vlastně tady vymýšlí tým a my ho vlastně neznáme holky, takže to je takový zábavný a pak vlastně se pouští parní stroj, na který já mám vlastně vzpomínky od prvního mýho Fed Cupu, takže je to hezký a myslím si, že celkově se člověk tak jako nabudí do té atmosféry prostě toho zápasu. Ten tým je skvělý a vlastně to, co předtím jsou ty pokřiky a všechno možný, tak člověka tak nabudí, že vlastně úplně zapomene na tu nervozitu prostě a jsme tady vlastně jako jeden tým, který skvěle funguje a mě to hrozně pomáhá.